extraligu. Takže řekněme si na rovinu, jak to dopadlo, co koho čeká, co koho nemine. Takže na 10. místě se umístil Krocan Brandsvik celkovým součtem 115 bodů. A to znamená, že on nemine sestup do první ligy, stejně jako BC Sahary, kteří mají na svém kontě 120,5 bodů. Do baráže pobutují Draci Brno a zabíjeliští Ovčáci, ty byli na 7. a 8. místě. Na 6. místě se umístilo družstvo BC Most, které má na svém kontě 156 bodů. Na 5. místě družstvo BC Most Benedikt, ty mají 161,5 bodů. Na 4. místě družstvo Expert Kingpins, ty mají 167,5 bodů. A jdeme na vedru. Na 3. místě se umístilo družstvo Volant Olomouc, takže já bych je poprosil, pojďte se do předu. Honza Macek, Michal Marlau, Ondra Hlinář a je to čtvrtý hráč na to Jakub Hrady, který tady teď schází, ten se vracel na Manolu. Bowling magazín získal v této sezóně 191. A vedle mě Honza Macek z Bowling magazínu, jediného to družstva česky hovořícího, říkám to samozřejmě s nadsázkou, česky hovořícího, protože i chlapci z Olomouce, kteří vlastně byli na prvním a třetím místě, se snaží mluvit česky. Spokojenost a nebo zklamání? Tak ještě bych tě doplnil, my máme v týmu Poláka, že jo? Jakuba, takže taky nejsme úplně česky mluvící. A dneska jsme spokojení. Dotáhli jsme Olomouc, měli jsme ztrátu asi 11 bodů. Paráda, jsme druhý. No ale není to přece jenom škoda? Nebylo by teda záhodno být třeba první nebo až příští rok? Až příští rok. To je fakt, protože oni by v Olomouci měli pak třeba smutek velký a tak. A oni teď, jak mají tu euforii v tom kraji, hokej, že jo, teď můžou říkat, že i bowling, takže to je vlastně super. Je to super takhle. My takhle jsme jim jako udělali radost a příští rok jim to nadáme. No tak jo, tak se zeptáme, jak je těch z Olomouce, jestli teda budou bojovat, nebo už to předem vlastně vzdají. Já myslím, že to vzdají. Oni vlastně už jim nic jiného nezbývá, protože už to je vlastně rozhodnutí. Přesně tak. Tak jo, tak se tam mějte v Olomouci. Tak a máme tady vítěze letošního ročníku Bowlingu Extraligy, družstvo Bowling Academy Olomouc. Se ziskem 210 bodů s velkým náskokem získal titul mistra České republiky. Opět tady musím dodat celou sestavu, takže toto družstvo hrálo složení. Marek Kalpa, Roman Vrána, Honza Četová, Matěj Počko a David Vítek. Takže ještě jednou zatleskejme letošním mistrům. Kluci, tady máte pohár, který minimálně na rok bude v Olomouci. Tak počkáme, až Pepa se tady rozloučí se všema. Já už jsem se rozloučil. Pepa už se rozloučil, takže můžeme si teda udělat ten rozhovor mezi mnou a Pepou, tak tady poznáváte ten krásný pohár, kteří vyhrávají vlastně mistři bowlingové ligy, takže aby jsem to nespetl, aby se někdo nemyslel, že to je bowlingové extraligy. Pepo, nejdřív řekni, prosím tě, jaká je tvoje funkce, já tě nějak moc často nevidím hrát, jako. Tak já občas hraju, ale bohužel teďka se hlavně věnuju trénování, takže moje hlavní funkce teďka momentálně je trenér na plný úvazek, vlastně jsem profesionální trenér. Ale Pepo, není to kvůli tomu, že bys jim to kazil? No, je pravda, že bych jim to asi trochu kazil, ale je lepší se na to dívat, ale ty nervy jsou 10x větší se na to koukat, než to hrát. Jak bys si to zhodnotil, teda ten ročník, jako byla to procházka růžovým sadem, anebo to zase tak pohodička nebyla?
jako já si myslím, že pro kluky to bylo, mělo to i svoje světlé chvilky, i svoje lehčí věci. Vedli jsme od začátku, takže to nás samozřejmě nabudilo. Občas to zaskřípalo, to je v každém týmu, ale já si myslím, že to kluci zvládli úplně perfektně a jsem hrozně rád, že se nám podařilo v Olomouci vybudovat takovýhle tým. Za podporu je spoustu toho. Chtěl bych poděkovat Richardu Morákovi za to, co pro nás udělal a za to, co pro nás dělá. Chtěl bych poděkovat i Juhovi Majovi a i všem klukům. Prostě je to úplně super, to, co se děje v Olomouci. My se tady s Pepou na Facebooku občas štengrujeme jako Čechy, Morava, Praha, zbytek světa, takže kdybyste třeba Pepou nerozuměli, tak třeba to, jak říká aj, tak to je i. Říkám to dobře. Jo, tak já už mluvím úplně všema jazykama českýma, protože já jsem se pohyboval i v Čechách, a i v Brně, a i na tom, tak mluvím už tak, jak mě to prostě přijde. No, v Čechách, česky právě moc ne, no. Ale jo, tak když jsem byl 3,5 roku v Kutné Hoře, tak tam se taky mluvilo česky, tak jsem zase se mě smáli v Brně, že mluvím jak Čech, takže jako furt je to dokola. Jako. Pepa je to prostě takový Evropan. Pepo, velká gratulace. Myslím si, že bez diskuze asi jste byli nejlepší, protože jste vyhráli, ale příští rok už prej máte smolíka, že prej Bowling magazín vyhraje, že vám to mám vzkázat, že to je už daný. No tak určitě by bylo dobrý mít tam nějakého soupeře, aby to bylo trošku ještě víc zajímavější, ale určitě jim to zadarmo nedáme a budeme zase pracovat, zlepšovat různé věci, různé techniky, čtení dráhy a tady ty věci, takže aby z toho kluci taky něco měli. Aby to ten magazín teda neměl tak jednoduchý, ale nedáme jim to zadarmo ani náhodou. Oni to budou, followouci to budou číst všechno a to. Hele, my se tady s Pepou loučíme, mějte se fajn a uvidíme se někde jinde. Zamáváme, pojď, čau. Zdravíme Moravu. Ahoj všem. And now, enjoy 30s with Dardos and Andrews. In the mix.